Tak, jen. Ona to stejně půjde blbě s tou sedačkou nahoře. Se sedačkou nahoře, to jde fakt blbě. No, protože mě furt drží za prdel, vole. Klacek tam nastražený, pěkně, ale... Jsou to stroje? Jo. Jsou objevil docela hezký věci. No jo. Wow. Má expertní režim.
Dobře ty. Zelená nahoru. Oh. Tak jedeme. Tady bude těšinka. Aj ty vole, co to bylo? Co? Mám ještě přihlásku, kámo. Jo, máme to dobrý. Tak tohle je džihad, vole. Jaj, to jsem si vymyslel cestu. Připraven? Tady to je už dlouho. Vole,
dělat se sedačkou nahoře. To je hodně blbě teda. Ale co? Dá se. Pěkně rysleníčko. Budu zmrt.